Hráčem utkání dnes jmenován Christian Frýdek. Christiane, pomohlo vám to, že jste dali v podstatě z první akce gól? Spadla z vás trošku ta nervozita? Tak 100% jako, protože my jsme věděli, že Sparta bude pod tlakem, což tady bývá jako tradiční, když vypadli, a ten rychlej gol nám fakt pomohl. Vlastně dostali jsme ještě pod větší tlak a jsem hrozně šťastný, že jsme tady vyhráli. No. Skvěle vám fungovaly standardky, které jste rozehrával vy. Bylo to tak, že jste spíše hrál prostor, nebo jste hrál přímo některého z hráčů? Tak vlastně ty standardky cvičíme vždycky 2 dny a den před zápasem a moc mi to tam jako nechodilo při tréninku a trenér říkal, že musíme sehnat novýho exekutora, ale snad to už to neplatí. No? Byl to jeden z nejkurióznějších gólů, které jste dal, protože chvíli to vypadalo, jestli ho dal Theodor Gebrselassie nebo vy, ale nakonec jste potvrzen jako střelec vy. Jo, tak já jsem mířil někam jako prostor zadní tyče a jsem rád, že to tam propadlo. No. Jak už jsem naznačil, tak klíčové byly ty standardky. Je to pořád tak? Brali jste to v přípravě, jakože to je velká slabina Sparty? Ne, jako nebrali jsme to, že by to byla nějaká slabina. Prostě jsme chtěli být nebezpeční ze standardek a to se teďka splnilo. No.